EcoSport. Pačkám plyn. Já nechápu, jako to auto fakt funguje neskutečně. Jakože ty jo, takový mastodont, jako offroad v podstatě terénní pneumatiky, a to jede neskutečně, ty jo. To normálně... To je fakt geniální, to Bronco. To je neskutečné. To je právě to, spoustu lidí to auto nenadchlo, právě proto, že oni to měli třeba jenom na nějaké krátké hodinové jako projížďce, jo. To auto jako vypůjčené třeba na nějakou testovačku jakoby, v rámci jako demo auta předváděčky. Ale když s tím fungujete denně a fungujete s tím třeba minimálně ten týden, tak to je geniální auto prostě. Hlavně vy to vyzkoušíte v různých jako režimech, v různých jako, na různých trasách, zvyknete si na to, jo. Je to skvělé. Bronco Sport bych chtěl mít v garáži jako jedno z autíček. Právě na tady to městské pojíždění a takové jako blbnutí jsem tam a jsem fanda Bronka, přiznávám. Na co nějakou ty vole předraženou věc za 3 miliony jako? To je zábavný, vypadá to dobře, stojí to polovinu, jo. Nevadí vám, když to trošku někde, já nevím, odřete, nejste na to tak aklivý jak na Gčku i Mercedes třeba. Je to takové jako funny, no, je to super.